Lidi, já mám tady pro vás novou soutěž, jako abych vás tady uvítal trošku. A tak abych vám řekl, co soutěžíme. Tak soutěžíme o Armu 2 limitku. Tak vám ještě ukážu, že to není fake, to není nějaká krabička. A podmínky jsou dát odběr na channel a dát like na video a do komentářů napsat hotovo. A ještě jaký bonus. Komentáře, které budou napsaný nějakou vtipnější formou nebo něčím takovém, mají větší šanci na výhru. No, tak bychom se mohli podívat na tu armu. Tak jak víte, je to normální arma limitka. Když jsem měl 4, ještě tu mám 2, plus tutu. No a se podíváme ještě v originální papírovce. Tady víte disk. Mám ji otevřu. Tady disk, jak tam normální, není to nějaký fake. Tady jsou ovládací tentononty v takovém trojúhelníčku, nebo já nevím, co to je. Tady má manuál, tamhle je kód. No, asi všechno. No a budu pak vybírat z komentů a ještě se podívám, pročtu si všechny, uvidím ty vtipný. A ještě vám chtěl ukázat, že když na tom kanále bude 200 odběrů, tak půjdu do soutěže ty sluchátka. Jsou to Beats by Dr. Dre. Ještě každý zná, normální cena 4000. Takže soutěž jsem vám ukázal. A abych něco změnil, jak jako můžu dělat tu soutěž, že to není fake. Já mám herního sponzora, je to herní distributor endgames.com. Je to tady novinka a začíná spolupracovat s JRC, takže já potom třeba budu dělat soutěže i o sběratelky, jo. Jestli vám to je jasný. A budu třeba u těch beatsů, až jestli bude ta soutěž, tak bude osobní předání, abyste věřili, že to není fake. Tak zatím lidi, čau.